Iveto, od kdy jste ve Varech? Já jsem přijela předevčírem večer, protože jsem sestavila ještě kde jsme ladili scénář a veškeré detaily ohledně přehlídky, protože včera jsem moderovala její letošní přehlídku, takže jsme chtěli, aby to bylo tip-top a pomáhala jsem jí s přípravama. Přijela jste sama do Varu? Přijela jsem sama, ale mám tady spoustu kamarádů, takže se tak se všima potkávám. Hodně se spekulovalo, zda s vámi nepřiletí LP. Nepřiletí, má hodně práce, takže zůstala v LA. Takže je v LA momentálně. Ano, je to tak. Jak často se teď vidíte? Teďka to není tak dávno, co jsme se viděli a co jsem právě přiletěla z LA. Já si myslím, že to snad není ani týden, co jsem zpátky v Česku. Takže teď jsme nedávno byli spolu, ale bylo to po někud delší době, bylo to po takovém měsíci, ale snažíme se vidět co nejčastěji to jde a já si myslím, že to docela dost často jde. No a za chvíli tam zase letím a uvidím je zase na delší dobu, takže se těším. Takhle určitě jste každý den v telefonickém kontaktu nebo přes Skype. Určitě každý den si voláme, to je jasný a já jsem za to ráda, že žijeme v takové době, kdy to jde prostě takhle přes telefon a můžeme si být aspoň trošku blíž. Vy jste skončila na Nově. Je to tak, ano. Po kolika letech? Já jsem to nedávno zjišťovala, mělo by to být po 2 letech. Já jsem vlastně začínala jako reportérka v Životu ve hvězdách a potom vlastně přišla Snídaně, takže 2 roky si myslím. Co bylo důvodem té výpovědi nebo toho konce? Tak ona skončila Víkendová snídaně, skončila tím pádem i moje pozice, takže tak. Chystáte se do nějaké televize? Zatím ne. Já bych chtěla se teďka, nebo takhle u toho moderování bych určitě chtěla zůstat, když by přišla nějaká nabídka nebo vůbec takhle různé eventy, akce, tak se mi to začíná postupně kupit, takže já u toho moderování, aspoň teda u těch akcí zůstanu, ale chtěla bych se trošku vrátit k modelingu, protože ten tak trošku přestal, vlastně i nebyl na to úplně čas, nebyla to taková úplně priorita, tak ještě dokud to jde, tak ještě bych chtěla chvíli ten modeling. Vaše přítelkyně podporuje vás v tom, nebo naopak chce, abyste se toho vzdala a byla s ní? Ne, naprosto mě podporuje právě ve všem. Naopak, ona je ten poslední člověk, kdo by mě v něčem omezoval a přesně tohle mi i od začátku tluče do hlavy, že to nikdy nechce. Takže naopak podporuje mě ve svých snech, je pyšná za každým úspěchem, za každou práci, kterou pak vidí a sleduje, takže je to vlastně největší podpora. Iveto, jaká je v soukromí LP? Úžasná, tipná, samozřejmě i romantická a strašně sexy. Tak to vy taky, tak to máte vzájemné. Děkuju. Vy si ráda i libujete v takových výstředních modelech, ať už jste na dovolených nebo na různých párty. Líbí se jí to, že jste taková jako hodně sexy? Líbí, samozřejmě, že se jí to líbí, protože já se jí pak ještě o to víc líbím. LP teď momentálně je v LA, tam vystupuje, nebo tam jenom tvoří, pracuje, co dělá? Tvoří momentálně nové písničky a pracuje na nových albech. Kdy ji uvidíme tady? No, to já bych tak ráda věděla. Zatím nedokážu říct. Jste se objevila v jejím videoklipu, vlastně i tak jste se seznámili. Ne, je to právě špatně. My jsme se seznámili ve Snídani, kde ona byla hostem a promovala tam svůj nový single a své nové album, které připravovala. Takže a tam já jsem vlastně byla jako ta spolumoderátorka, jako ta webařka. No takže tam jsme se poznali, to bylo úplně to prvotní a to byl vlastně květen. A pak jsme si prohodili kontakty, protože já jsem celou dobu fotila a dělala jsem videa na naší sociální sítě Snídaně. Pak jsem jí to všechno byla poslat a tam právě proběhlo to propojení. Ono už to zajiskřilo předtím, když jsem ji viděla. To byla první sekunda, já ji viděla ve studiu a říkala jsem si tak, a to je moje budoucí žena. Takhle to opravdu bylo, jako jo, u mě. A ona netušila, jako, že bych já jako mohla mít zájem o ženu, takže jako to propojení, vlastně to předání kontaktu potom proběhlo, teda když jsem jí posílala ty fotografie, no a byli jsme v kontaktu 3 měsíce a potom přišlo právě to Dayglow a ten videoklip. Ale to už jsme vlastně, když přiletěla, tak už jsme hnedka byli spolu. Takže to na tajnost jste byli spolu? No, drželi jsme to v tajnosti ještě nějakou dobu, aby jsme si to soukromí také nechali trošku pro sebe a potom teda na Vánoce to bylo, kdy jsme teda se rozhodli s tím jít ven. Iveto, od jak živa jste měla slavost pro ženy?
Vždycky a nikdo to nevěděl. A já si myslím, že já jsem to v sobě taky hodně dusila a hodně, že vlastně já ani vnitřně jsem o tom úplně tak jako nevěděla, že to je opravdu tak, jak si myslím. A hodně jsem to v sobě nalhávala jsem si, lhala jsem si a řekla jsem si, že přece není možný, ne, dobrý, je to tak, šijou s tebou hormony a tak dále, ale celou dobu to vlastně bylo jinak. Že teď je jasný, že vaše žena je LP, nebo aspoň teď je to tak. Je to tak. Věříte to, že to vydrží navždy? Tohle člověk podle mě ucítí jednou v životě. A když ten moment přijde, tak víte okamžitě, že to je to pravý, co hledáte celý život. A to se stalo.